to asi funguje. Hele, a nemůže nás někdo poznat? Blázníš? Vždyť jsme přece inkontinento. Milá Alčo a... Pavlosi. K vašemu slavnostnímu díku. Vám chceme popřát. Jen to nejlepší. Proč nehrají preceptory? Hrajte! Dnes jsme se tu sešli, abychom oslavili tento významný den. Svatbu! Dvou lidí nám velmi blízkých. A my bychom jim tímto způsobem chtěli poblahopřát k tomu, že se konečně rozhoupali. No, spíš rozhoupal. Ovšem, abychom se dostali k věci, nebudeme poslouchat takto nudná přání. To si úvodem vzali jen Stella a Kája. Co od nich jinýho taky čekat, že? Dále taky necháme promluvit ty, kteří tu s námi dnes nemohou být, ale jsou součástí toho všeho. My všichni, co se objevíme na videu, Nebo třeba i tady na svatbě, Bychom se neznali, nebýt vás dvou. Pohodlně se usaďte, začíná jízda. Ruce na pažouta nebo na Tatranku se chvějí radostí, že mohou být svědky tohoto úžasného okamžiku ve vašem životě. od těch prvních táborových dobrodružství až po ty další, co nás ještě čekají, jste nám ukázali, co znamená sdílet nejen pár pistol pod hvězdami, ale i celý areál, což není jen tak. Máte už za sebou pár let společného soužití, vychovali jste spolu 2 nádherné děti a překonali jste spoustu překážek, které vám život kladl pod nohy. Rozhodli jste se vaši lásku spojit v manželství a proto byste měli vědět, že manželství je jako sport. Vám hodně blízký. Musíte hrát fair play. Vyžaduje souhru a týmového ducha. Navzájem se předáváte štafetu úkolů a povinností. Ale občas si musíte dát i time out. Nikdy může nečekaně přijít offside. Nebo výjimečně i nesportovní chování. Ale aspoň se pak můžete těšit na usměřování. Nyní už máte na starosti 2 týmy malých sportovců, které se budou učit od těch nejlepších. Tým táta a tým máma, kteří vás budou učit víc o trpělivosti, lásce a výdrži. Než o všech těch náročných nočních výpravách na ranní várku rohlíků. Víme, že sportovní kondice může někdy trochu koukat z okna. Hlavně u Pavla to není, co to bejvávalo před 10 lety. Ale to je jen důkaz toho, že jste toho mnoho prožili společně. Včetně všech těch výletů do lednice ve snaze najít něco dobrého. Nikdy se nevstakejte kvůli kravinám a vždycky si najděte nějaký ten čas pro sebe. I když s námi za zády, to nikdy nebude snadné. Hlavně, ať vám vaše píle a pracovitost vydrží na pořád. Ale zase odsaď pocať, aby vám zbyl čas i na manželské povinnosti. No a hlavně taky na nás. A o peníze na nový areál se nestrachujte, ty se někde najdou. A ten areál určitě taky. Když tak to zacvaká míla, no. Počkej, co? Pavle, ať máš do dalších dekád tak stejný čuch na lidi jako doposud. Přivedl ti do života Alču a nás všechny. Ali, ať máš pořád tak pevné nervy s Pavlem, jako my všichni dohromady. Máš náš velký obdiv. Jste skvělým párem. Váš vtip, láska a naschvály jsou nakažlivé a dělají náš malý společný svět lepším místem. Vítejte v nové kapitole vašeho života. A že je dnešek jen o vás dvou? Omyl. Je o nás všech. Jestliže se berete vy 2, berete si nás všechny. Společně za ty roky tvoříme komunitu, která nejde tak lehce rozdělit. Jsme v tom všichni na 100%. Nás se totiž už jen tak nezbavíte. Říká se, že partnera pro život často najdeš nejlepším kamarádem. A jestli je tohle pravda, tak my všichni tvoříme jednu velkou rodinu, která spolu dokáže neuvěřitelné věci. Proto měj ho ráda. A měj ji rád. Nic víc vám teď přát nemůže. A jak řekl jednou jeden chytrý člověk, je lepší být ženat, než být mrtev.
Vše nejlepší na společné cestě životem přejí A nakonec můžeme mít jednu důvěrnou otázku. Chceš pilu nebo houpačku?